Hej, hej. Jakoby třeba Stotelka má takhle jedna úda. Sára má taky čipky. Ano, no můžeš tak dát kočičku a povlač, no nebo. Co? Okay. No, ale byly dvě. A škola stavě řeknu, že někam jdeš, si jsme tě teďko nemohli vidět. Tati, Tam je šuplík. Můžete jít teď čo? Ano? To se chci podívat, teda je bryšikový chlapec. Já si tě natočím. Tady mají čertí kaperník. Petě. Ano, mají čertí kaperník. Víš ho? Tak já bych se... No koupíme, jo? Teď to obejdeme. Koupíme, ano? Takže jeden, takže deset.
Tak si vyber. Tak si vem, ale rukavičky musíš sundat, aby si mohl spalovat. Pojď, já bych se jak je slučný. Jo? Jo. Tak pojď. Ona ti řekne, co máš dělat. Ano, tak si tam můžeš sednout. A ty si musíš sednout. Pojď. A ty si můžu malovat. Já už jsem taky tak dělala. Thank you.
kapra. Dobré. Vidíte, že jsou tak dobré. Udělali kapravy. No, tak tam nikdo moc není, tak to ještě jde. Jo. Maminko, my jsme měli tady tam opravdu, já tam viděl, co jsem měl. Co se ti líbí, jo? Nehoří, Péťo. Když to polej petrolem a zapálí. Nebo napalmem. Jsme měli vzít ten napalm si chat, mohli jsme ho vyzkoušet. Podíváte se na to olovo, pojďte. Pojď, co ty? Tak jdem kusit dál, co to bude? Koukneme si to. Promyslí si dobře, ale co si přeješ? Toho pána. Ležíkovi, pojď toho pána. Vždyť já ho natáčím. On to má, Vaši. Já to natáčím. Počkej, to teď neuvidí. Vaši to zabral, viď? Metříčku. Tam odsud pak pojedou ty andílci. Z toho divadla Kvel. Jo? Na Kvel ve tři. Jo. Cool.
jo, těžík. Je to všechno. A já bych chtěl mít kolačky. Ale za to koupíme radši něco jiného. Že se taky narodila ovečka a měla i pátou nohu. Jo. Hmm.